se koukám, tak vidím, že tato ta dvouhlavňová kráska je velice účinná na tyhle ty kousavý parchanty. Je dobře, že jsem si ji pořídil, protože bez ní bych se prostě nemohl vymítit samostatný město, aniž bych měl nějaký problém. Servus lidi, tady je Eldoren a vítám vás u dalšího dílu hry Unturned. Doufám, že dneska ten díl bude hlasitější a hlavně neumřu, jako minule. Pokusím se dneska už něco málo z toho craftingu ukázat, přece jenom je to už potřeba. A novinky, co se stalo. Chvilku jsem hrál za kamerou a našel jsem náboje do téhle krásky dvouhlavňový. Pak jsem našel hodně šípů, takže můžu střílet. A touhle s tou krásnou kuší, za kterou jsem taky spokojený, stejně jako za tu dvouhlavňovku, přemýšlím, že se zvolím jako primární zbraně. Tak. Přemýšlel jsem, kde bych mohl bydlet a rozhodl jsem se, že budu bydlet někde, nevím, jak bych vám to ukázal, jestli si všimnete, jak je to Charlotte Town, prostě, tak tam někde v tom okolí bych se rád zabydlel. Já teda teď ještě naposledy vyčistím tohleto město od těchto parchantů. Kde se hajzle? Tady. Pojď! Ležíš. Dej si 20, kámo. Tak, police uniform, nechcem být policaj, předtím a právě zdrhám. Bandáž. Není potřeba. Bandáž. Tak ta už je potřeba. To, že když najdu dvě bandáže, to znamená, že to je dressing. Už jsem si vzpomněl, co je to mezi tím. A to je ta bandáž. Tak. Nevím, jestli jsem bral. Nebral jsem scrap metal. Scrap metal je hodně užitečná věc při stavění. Celkově. Hele, dveře. Herní. Jo. Puč. Tak, jo. Scrap metal je hodně dost užitečná věc tady v této hře, protože se vlastně z něj dá vyrobit obrana, užitečné věci a tedy. Tak. Nesnáším tě, protože nesnáším tyhle ty malý hajzly, co lezou po zemi. Prostě dolejzají za váma a žádají vás o almužnu. Tak. Tak jo. Dneska. Hele, baseballka. Pokud už ne crowbar, tak baseballová pálka je nejuniverzálnější mlátítko na zombíky. Jedna špatná mačeta, že bych nebral. Nebo že bych bral mačetu, protože přece jenom. Si teda to zase, omlouvám se, teď mi přišla SMSka totiž. Takže to máme takhle tady. U to, takže jsem se najet, můžu jít dál. A hele kámo, pojď! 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 Ne! Ne! Nesmí se mlátit do hrudi, protože když se mlátějí do hrudi, to je pro ně nic. Red dot sight, těch máme plno. A zrovna tato potvorárna, to bych zrovna potřeboval. Našel jsem Zubrňákov, nebo Zubakňákov. To je taková parodie na Kalašnikov AK-47 v této hře. Trochu jsem si ho potunil, ale nemám do něj moc plný zásobník. Takže stejně budu muset používat kuši. Ale stejně kuše je nejlepší, protože tichá a prostě všechno vyhovuje. Tak. Já se na to podívám. No, přetankuju si auto a prostě už pojedu. Protože
tady v tom městě už jsem moc dlouho a můžu přeputovat k jinému a tam už se začnu stavět. Holci, budu muset vzít to růžový auto, protože v tomhle městě je asi... Hele, není. V tomhle městě, tak jsem původně myslel. Počkej, kámo, přetanku. Pak tě pohladím sekerou. Po hlavě, tak. Přetankoval jsem 16%. Tak, tam zajedem. Nemám zájem. Jedem za jiným úkolem. Tak. Maso syrový už nejím. Nepronásleduje. Tak, tato ta mapa... Nebo ne mapa, ale tady ten směr teda míří směrem k těm farmám, kde jsem našel double barrelku. Já zapomněl zatroubit. No! Tak. Dochází benzín. Tady v tom okolí by se fakt zvěř neměla pohybovat na silnici. Tak, teď asi bych radši netroubil. Tak jo. Farmář. Mohl jsem ho přetáhnout trochu tou jejich typickou farmářskou dvouhlavňovkou. Což... Nemůžu si ji furt vynachválit. Teď bych měl mít plnou nádrž. Teda plný kanistr. Tak jo, já to prohledám. Barák. A vidíte, je tady další mačeta. A šípky. Berem. Tak jo, co máte nahoře? Až na farmáře a pár munice. Lehni, dětku. Nic víc. Ha. Jak tady žijou? Wooden spike trap. Wooden spike trap. To nevím, co přesně dělá, ale můžu to vyzkoušet. Teda teď se mi to nesmí smazat, ten kot, protože kot je postel a když máte postel, tak... Kamaráde, pojď sem. Pojď sem. Jídlo. Tady. Dáš si mozeček. Nejdřív to musí otestovat. Jo, funguje to. A wooden spike trap se vyrábí ze spajků, což funguje jako ten caldrop, ten železnej. Ale že se to nějak spojí a vznikne z toho několik těch trapek a těch několik trapek empty. To nemůžu nechat empty. Tak jo. Tankovat plnou nádrž si asi nebudu. No, tak teď jako si myslím, že už stačí prostě jenom začít to stavět. No. Dovolením. Tak, další hořící auto, další farma. Přemýšlím, že u téhle farmy se nezastavím, protože to nemá šanci. Teda nemá cenu. No i když. Tady se dobře hledají broky. Na farmách, tam jsou dvouhlavňovky, tam jich je nejvíc prostě, kde, co můžete najít. Tak. No, tady toho je a já nemůžu si nic vzít. Protože prostě nemůžu, nemám místo. Nemám možnost a hlavně se mi ani moc nechce. Tak, nic tady není. Nevadí. Hop. Tak, jo, co jsem se koukal, měl jsem přes 100 skillů, takže si dáme survival. A tohle taky. Ostatní nepotřebujeme. Tak. Já teda tam dojedu. Na to místo. Už. Jo, je to ono. Takže tohle je ten Charlie's Town. A já přímo budu bydlet na tomhle kopečku.
To kopečku je úplně nejtaktičtější místo. Pak se dají zombíci sjíždět, přijíždět. Hlavně je to takový ve středu, hodně ve středu, takže to zaparkujeme tady o strom. To je růžová, co? Ne, tohle je červená. Dobrý. Tak, red berries bych nebral. No, tak a podívejte, co mi patří. Město, i srovnou s přístavem. To je krása. A heleme se. Hnedka tady se, to je kopeček prostě. Přímo určen jenom pro odstřelování. Teda pokud neminete, do hajzlu. Tak. A ono teda první, co udělám, bude to, že si trochu prohážu věci. Doufám, že se nebudu nucenej vypnout. Když tak si to radši retanknem. Si to tam natanku. Tak, dropnul jsem věci. Ať můžu si vytvořit, nejdřív bych si vytvořil truhlu. Takže prostě kácení stromu je, že jak vůbec bušíte do stromu. No pojď už dolů, doufám, že to není end, bejte to end, už jsem mrtvej. Tak, prostě strom se shodí. Vychází z toho lok a vychází z toho tyčky. Tyček potřebujete docela dost velké slušné množství. Takže já pokácím další strom. Už pojď dolů. Doufám, že vás teda tohle série baví. Sice, že je to druhý díl téhle série, ale doufám, že vás bude bavit. A doufám, že se vám bude líbit. Přece jenom berte ohled, že jsem novej, že nově natáčím. Takže žádný moc velký zkušenosti. Tam hnedka vzadu je náš ten camp. Takže já se snažím prostě co nejvíc vyskylit. Jako nemůžete mě přirovnávat s nějakýma, co mají hrozně, prostě už velkou sledovanost. Prostě jsme si řekli, že bychom mohli to zkusit, tak to zkoušíme. S roky sem. Tak jo. Tak máme stick. Ze sticku, když se dá do craftingu, tak se vyrábí wooden support. Si vyrobím maximum. Těch mám 7. A mám 3. To je užitečný. Ano jo. Tak si dáme. Miluju hranolky. A z hranolek se vyrábí nic. Vyrobím si prkna. Z prken se vyrobí. Nevím, jak se tomu nadává. Wooden plate. A z wooden plateu se vyrábí wooden frame. Ty, jestli se nemýlím, tak jsou potřeba 3. Pak se dá crafting, teda ještě zkontroluju. Tak, craftsmana musíte mít na dvojce, pokud to chcete. Tak, pak se jdeme wooden cross, wooden frame. A je z toho jeden na wooden create. A ještě mi jeden frame zbyl. Wooden create. No. A když máme tu wooden create, tak tam má 4 místa. Jenomže já už bych rád měl víc míst rovnou, než abych čekal. Takže já chvilku počkám, ono pak stačí dělat jenom malinko toho menší úpravu a už je to všechno hotový. Oh, wow. Až tolik tyček. Nemusíš být tak štědrý, stromle.
Tak tohle mě prostě baví. Prostě přijít a pic. A je to, hotovo. Snipnutý prostě zombiák. Tak, 6. To by měly být 3, ty si daj sem, tohle si dá sem. A je 101 wooden chest. No a to teď ukážu. Menší moment, ještě se omlouvám. Já teda rovnou začnu i s jiným stavěním než s tou struhlou, protože neumím to přemysťovat, ono to možná nějak jde, to jsem někde viděl. A tak se pokusím hnedka vyrobit foundation, což je jedna taková deska, což je začátek všeho. Chcete barák, postavte si desku, pak ho mít budete. A jelikož já chci věž, tak prostě to položím a on to tam hodí. Jo. A do toho můžu hodit truhlu. Tak někam vhodně. Doufejme. Tak a tam má 6 políček. Má 6 políček, takže do toho vyhodím. Do toho hodím zubakňákov, mosinu, to jsem chtěl říct, že jsem outfieldku vyhodil, zdal jsem pryč prostě outfieldku a vrátil jsem se k mosině, nebo nevrátil, ale přešel jsem k mosině, protože přece jenom mosina je mosina a mapu potřebovat, nevím, tak sem dáme ještě tu postel. No, už se docela stmívá. Takže asi dám kolu. Což z koly se vyrábí úplně vtipný tlumič. Na ten určitě někdy dojde. Ale teď se ho nechystám vyrábět. Jsem si nakrát sušenky. No, tak to máme truhlu. Tak už mám zase místo. Ale hlavně jedna věc, která je tady nejvíc potřebná z celé hry, snad z celé hry, jedna nejpotřebnější věc je duct tape, neboli lepící páska. Lepící páska je druhé řešení velkých problémů. Neboli když tě všechno zradilo, pomůže ti kladivo. A pokud ani to kladivo nepomůže, použij lepící pásku. Takový pravidla platí a budou platit dál. To je prostě skutečnost. A pak když máte teda ještě vylepšenýho warriora, tak je to moc fajný, protože dáváte ty zombíky na ránu. Můžete vidět, že prostě jdu a jenom a piho a je na ránu. Pít ho, a je na ránu, jo. Tak, tohle je to město, v něm už jsme teda byli. Ne, obrněnej parchant. Kousavej. No, tak si koutni, no, pojď. Tak jo, hej. Pojď dolů. Tak, pojď, jo. Pane policajt. Ne. Pane policisto. Je dole. Tak, na tohle bych si mohl sehnat ještě tactic laser, protože tactic laser je laser. Všichni víme, co dělá laser. Laseruje. Ne. Tak, je tady zase bereta, ale... O, ne, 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 ne. Tak. Já si je teda takhle budu odstřelovat,
když nemám pořádnou skopku, s touhle se docela míří blbě. Tady vždycky je jeden hajzl. Ten mě prostě vždycky ze všech, počkej, kde seš? Teď jsem tě slyšel, tady. Poles. No, prostě, že... Ani nevím, co jsem chtěl. No to je jedno, nebylo to důležitý, kdyby to bylo důležitý. Trezings! Tak jo. Food. Tam najdem jídlo, kdo by to byl řek. Canned soap, bereme. Canned tuňák, bereme. Ne, nebereme. Tak, dáme si polivku. Doporučuji, pokud nemáte to, tak si nemáte žádné jídlo, dávejte si prostě polivku se zombie apokalypsy. Velice výživná, taková nazelenalá, mírná, fakt jenom mírná nazelenalá barva. Nikomu to v životě nikdy neuškodilo. Teda aspoň doufám. No. Tady ten baráček. Tady se dají hledat náboje. Všechno užitečný. No ono to je vlastně prostě všechno o hledání, všechno o umění, craftingu. Proto tady je i Wiki, kterou nemám zaplou bohužel a zapínat nechci. Také před kamerou. Takže si ji potom zapnu. A byl jsem nucen se zbavit crowbaru. Sice, že to je moje oblíbená zbraň v zombie apokalypse, ale bohužel. No a vlastně takhle se ještě vyrábí prezír, neboli torčka. Tady jako torčka je zvaný, hele, duct tape. On, nemám náladu, kámo. Hele, duct tape. Kanister na ten kašlem. Žebřík ten se hodí. No space. Kde seš? Teď jsem tě slyšel, potvoro. Uvolníme si místo. Bohužel, hřebíky, rozlučte se, před hřebík má přednost. No, a vylezem si, teď tam můžete hezky vidět. S tímhle fakt nemám náladu servát. Počkat. Vy z toho děláte vědu, jak kdyby to byla zvučná zbraň? Moldicorn. Pardon, teď to byla SMSka. Zase. Oh, ne, ne, teď jsem si zrovna chtěl. Tak, chcípni. Jo, spát. Ty taky. A ty taky. Proč to musí být tak krvavý? Proč se nemůžou oni dohodnout? Proč se nemůžou prostě říct, necháme ho bejt? A nechaj mě bejt. Ne. Vůbec. Na to oni nefungujou. Oni prostě neposlechnou. Hle. A ještě něco ke stakování. Tady se věci stakujou po 30. Takže... Takže... Po 30, no. Takže prostě 30 musím mít, aby to fungovalo. No, tak, dáme si sušenku. Jsem si nazbíral. Hele, kámo, pojď, kolik máme šipek? O, ne, už jenom 7, tak... Musíme šetřit. Musíme hodně šetřit. Wooden door, scrap metal. Scrap metal je hodně potřeba. Že já vitamíny bych mohl spotřebovat. Sedej. Já vím, že mě to vyléčí celýho. Ale scrap metal fakt je hodně potřebný, proto jsem ho radši obětoval. No, ne obětoval, obětoval nějaký to jiný místo, abych mohl mít scrap metal. Takže tohle si sníme. Navštíví nás kolega.
Tak jo. No. Tak, to by bylo. Oh la la. Oh, ho, ho, ho. Jo, já zapomněl, že máme noční oči. Noční vidění. Velice užitečná věc. Sice, že tohle je jenom pro civilisty, prostě civilian, to se pozná podle názvu. Ale není potřeba zatím žádný. Když nejsem pořádný voják, mám jenom tuhle tu pouhou nadupanou kuši. Někdo by odhodil, že třeba že je šumná, nebo že to je jenom kuše, když je to středověký, ale zombie apokalypse, nejúčinnější zbraň, pokud chcete zabít ticho, potichu, pokud chcete zabít nahlas, no, můžete si vybrat něco tohoto typu. Tak, brezír sem asi pokládat nebudu. Když tak, abych mohl. Čemu? Kdo by to chtěl mít takhle hnusně? Bude muset si zůstat v noci. Tak jo, dáme žebřík tam, kde to pak bude nějakým způsobem. Ne, nedáme. Nedáme, dáme to jinak. Uděláme to jinak, tak. Vem si do ruky něco jiného než žebřík. Tak. Dressing, uvolněno místo. Tohle se pak sežere, nebo sní, takhle, pardon. Wooden frame, bandáž. Kola. Mohl bych se napít. Přece jenom žíznivej. A jít stavět. Takovouhle pracovní morálku já nemám. Já hezky s nadspaným břichem. Já teda udělám takovou jednu sviňárnu. A tu, že to teď vypnu, zapnu a obnovej se stromy, aspoň to i uvidíte. Takže vypínám a zapínám. Tak, stromy jsou obnovený a můžeme pokácet. Pojď dolů, nemám nervy se s tím. Proto tady vlastně existuje motorová pila. Aha. Se mi to nějak špatně vykraftilo. A je to tady. Oni jsou vlastně potřeba jenom dva. No to je jedno. Tak. Doděláme strom. Další strom. A pak ještě další strom. Protože to je hodně potřeba na to vycraftit si jenom plbou truhlu. A ještě tady se mám problém s místem a ještě se tady, no to jsem fakt chtěl sebrat tisíckrát, děkuji, naschle, pojď, mazej, pryč, nazdar. Jo, oni se také vytvořili. Tady to mám dvakrát, neber. Já si teda ještě vytěžím ten jeden strom, pokud dovolíte. No a pak půjdu do kraftění. Jo. To bychom měli 18 tyků. Tak viděj na 20 truhel. No to zase ne. 4 wooden crossy. 4 tyhle potvory. No space, o co? Tak si vyhodíme. A tady jsou dvakrát. Tak jeden tenhle ten. Au. To budeme potřebovat, tak. Tak ho tam to. Já ty noce budu takhle natáčet s
tím nočním viděním. Protože ono fakt skoro nic není vidět. A když se nepodívám, teda když si to tak nesetmím, tak nebude to vidět vůbec. To jakože vůbec to nebude vidět a to pak prce uvidí. A to dost velký prd. Ach jo, jak to kácení těch stromů je nudný. No, zábava docela. Co? Děláte si srandu? Děláte si fakt jako velkou srandu? Není to tam. Prostě skácím strom a nedaj tam tyčku. Jsem zjistil, že těch tyček tam je hodně velký lichý počet. Někdy. Takže vždycky jsem prostě pokácel strom, chtěl jsem to tam dát a co asi? Ne, nešlo to. Jo, hotovo. Naschle. Počkat, ty logy bych si mohl vzít. Všechno se někdy hodí. Než budu přetížený. Tady se to teda stakuje po těch 30, jak už jsem řekl. A ale on už je den. Stakuje se to po 30. A šípy by si měly vyrábět nějak z hřebíku. Takže další výprava bude 100% pro žebříky, ano. Pro hřebíky. A ty potvory dám vedle sebe. Tak, sem dáme morfín. Civilian bullets. Buckshoty ne. Ty nikdy. Tyhle ty potvory. No, a to by mohlo zatím stačit. Kuk. Tak jo. Něco mi říká, že sice, že si chci vyrobit sloup, ale na ten je potřeba hodně moc velký množství toho. Protože se nejdřív musí dát nějaký kolaps si z toho hry. Se to seká. Dobrý. Tady se musí dát nejdřív pilíře, aby se to mohlo postavit. Nebo aby se mohly stavět zdi a prostě všechno možný. Musí být pilíře. No. Nějak se mi to seká. Já bych se teda chtěl omluvit menší chybičce, co se tady stala. Se mi to hrozně sekalo, že se to už nedalo točit, ale nemohl jsem to dotočit, protože už bylo pozdě. Takže já se už chci loučit. Takže loučím se s vámi. Děkuji vám za lajky, či komentáře pěkný. Prosím vás, místo dislajku spíš dát ten komentář, co se vám tam nelíbilo. A odběr, ten nikdy neuškodí. Takže jménem Aita Krajta se s vámi loučím. Servus!